Úspěšná sezóna prostějovských jestřábů skončila, ale zimní stadion neosiří. Po té, co jsme dokončili významnou investici, to je zázemí pro hokejovou mládež, multifunkční budovu, protože to nejsou jenom šatny, ale je to také tělocvičná posilovna a další prostory, tak pokračujeme ve významné investici do samotného zimního stadionu, který si to opravdu už zasloužil. A bude zde spousta investic, já myslím, že hlavně to návštěvníci na novou hokejovou sezónu opravdu poznají. A to je výměna kopilitů, tady těch skleněných výplní, pak samozřejmě bude to vyměna, kompletní vyměna sedaček. Já si myslím, že opravdu to je ta věc, kterou si asi návštěvníci zaslouží možná nejvíce. No a pak oprava samotných šatén pro zejména hostující mužstva, protože ta byla výjimka z hokejového svazu už několik let a to prostředí pro ty hokejisty, hlavně pro ty hosty, které samozřejmě bylo nedůstojné. No a pak také dojde k úpravě zázemí pro domácí, domácí a Ty investice opravdu budou výrazné, překročí 20 milionů korun. Já si myslím, že jasně dáváme najevo, že v této těžké době investujeme s rozumem, ale investujeme do, našich sportovních zařízení, které si to zaslouží. Že dojde také mimo jiné k nějaké úpravě toho prostředí ve smyslu tedy sladění barev vevnitř toho stadionu aby opravdu, když ten návštěvník přijde na tu novou sezonu, tak řekl, ano, tady se opravdu investovalo a stojí to za to. barvy sedaček budou, bude červená a žlutá, právě proto mluvím, že musí dojít k nějakému slazení toho interiéru celkově. Jsou to domácí barvy, takže proto tento výběr a já si myslím, že opravdu to bude stát za to. Opravy by měly být hotové do konce července letošního roku.